Ahojky, tady je vaše fialová kytka a já vás vítám u nového videa. Dneska se podíváme opět tedy na případ studentky, která přišla o život, ale zase ten případ bude trošku jiný, než jaký byl ten minulý. Ale já si myslím, že by bylo dobré poslechnout si ten příběh od začátku, takže se pohodlně usaďte a jdeme na to. Eve Carson se narodila v Aténách ve státě Georgia 19. listopadu 1985. Navštěvovala Clark Central High School, kde byla zvolena prezidentkou studentského sboru. Kromě toho dělala samozřejmě ještě spoustu dalších věcí. Později nastoupila na vysokou školu University of North Carolina v Chapel Hillu, kde se specializovala na politologii a biologii. Její akademické úspěchy vynesly členství v čestné společnosti Phi Beta Kappa a umožnili jí získat stipendium Morehead Cane. I na vysoké škole, kromě dobrého prospěchu, byla velmi aktivní, co se týkalo nějakých dalších organizací, projektů a tak podobně. V dubnu 2007 se stala prezidentkou studentského sboru a její funkční období mělo vypršet v dubnu 2008. V této roli sloužila jako členka správní rady univerzity a mnoha dalších komisí, ale za nejdůležitější považovala roli při zastupování všech studentů této školy. Vždycky se jim snažila vyjednat lepší podmínky, ať už se jednalo o to, aby pro ně bylo předvídatelné zvýšení školného a poplatku, ale i další věci třeba ohledně stipendií a tak podobně. Vymýšlela různé další věci, kterými chtěla studenty motivovat k tomu, aby měli lepší prospěch, aby se věnovali univerzitě a celkově, aby byli aktivní. Stejně tak byla asistentkou trenéra programu Girls on the Run a kromě toho ještě vyučovala přírodovědu studenty základních škol a doučovala studenty středních škol. Aby toho nebylo málo, tak několikrát vycestovala i do zahraničí, do několika různých zemí a taky do různých částí USA a to všechno v podstatě v rámci školy a v rámci toho jejího studia na té vysoké škole. Po absolvování plánovala pokračovat v dalším vysokoškolském vzdělání a to tak, že by buď šla na postgraduál, který by měl co dočinění s jejím oborem, což znamenalo, že by šla na tu politiku nebo případně na nějaké studium veřejného zdraví, nevím přesně, co se tím myslí, a nebo další možnost byla, že by si prostě dodělala ještě práva. Předtím, než přišla o život, tak ještě přijala práci ve společnosti McKinsey and Company jako konzultantka pro management. 5. března 2008, přibližně v 5 hodin ráno, bylo její tělo nalezeno na křižovatce Hillcrest Circle a Hillcrest Road v Chapel Hillu. Policie ji objevila poté, co reagovala na oznámení o výstřelech od ženy, která žila v této oblasti. Svědkyně později vypověděla, že slyšela výstřel, který byl následovaný ženským výkřikem a poté ještě další 3 výstřely. Tělo leželo na levém boku s pravou rukou ohnutou za hlavou. Tělo později identifikovali její spolubydlící. Podle forenzního psychologa a kriminálního profilátora doktora Michaela Tigua způsob, jakým byla střelena, ukazoval naprostý nedostatek úcty k její osobě. V měsících po tady tomto případě byly pitevní zprávy i příkazy k prohlídce zapečetěny, vzhledem k tomu, že probíhalo vyšetřování a vzhledem k povaze případu. 27. června 2008 potom byly nějaké informace zveřejněny. Ukázalo se, že bylo vydáno 6 soudních příkazů, díky kterým bylo zjištěno, že z bankomatu bylo pomocí její karty vybráno asi 1400 dolarů během 2 dnů po střelbě. Taky se tam vzhledem k tomu, že se tam někdo přiznal a vzhledem i k nějakým bezpečnostním záznamům pořízeným v místní samoobsluze, se tam objevili nějací podezřelí. Pitevní zpráva byla potom zveřejněna 30. června 2008. 12. března 2008 bylo vzneseno obvinění proti DeMariu Jamesi Avaterovi, kterému bylo v té době 21 let, a jeho komplici Lawrenci Alvinu Lovettovi juniorovi, kterému bylo v té době pouhých 17 let.
Oba byli zatčeni. 7. července 2008 byli oba podezřelí obvinění z dalších obvinění, jako byl třeba únos, ozbrojená loupež spolu s krádežemi. Ed Vater byl taky obviněn z držení střelné zbraně a držení zbraně hromadného ničení. Tím se myslela konkrétně brokovnice. V říjnu 2008 federální velká porota obvinila Ed Vatera ještě z krádeže auta spolu s dalšími třemi lidmi a z držení střelných zbraní. Ukázalo se, že ti dva za sebou vlastně mají pestrou kriminální minulost. Lavette měl v trestním rejstříku odsouzení za držení zakázaných látek, krádež, vloupání, držení střelné zbraně. V době, kdy došlo k tomuto případu, byl v podmínce za vloupání do nějakého domu. Ve stanovisku z roku 2014 vydaném odvolacím soudem v Severní Karolíně soud napsal, že má dlouhý záznam mladistvých prohřešků, který vykazuje vzorec eskalace trestné činnosti. Walter byl taky dříve odsouzen za několik trestných činů, včetně držení zelené travičky, která se dá kouřit s úmyslem ji prodávat, porušování domovní svobody, loupeží a napadení. V únoru 2005 dostal 3 roky podmíněně poté, co byl odsouzen za vloupání do domu. V červnu 2006 mu policista vyšetřující vloupání zabavil zbraň a Edwater se dále přiznal k držení střelné zbraně ve zkušební době. Tím pádem mu byla zkušební doba prodloužena. 20. února 2008 byl zatčen opět za držení zbraně a byl propuštěn na kauci 10 000 dolarů a měl se dostavit k soudu 3. března. Ten případ byl potom snad nějak špatně přidělen a jednání nakonec bylo přesunuto na 31. března. Policii se taky podařilo získat náhled, jak napadení Evy vlastně vypadalo. V noci 4. března zavolala Lavette svému kamarádovi Jasonovi McNeilovi a požádal ho, aby jej s jeho kamarádem odvezl do Chapel Hillu, kde chtěl někoho okrást. McNeil ho odmítl a Lavette teda nakonec použil auto své matky, aby se do Chapel Hillu dostal. Tam společně se svým kamarádem tedy začali hledat tu správnou oběť. No a bohužel ji teda i našli. V jednu chvíli si všimli mladé dívky, která právě kráčela ke svému autu. Vynutili si vstup do jejího auta, Lavette nasedl na sedadlo řidiče a Edwater na zadní sedadlo. Evu přinutili nasednout taky na zadní sedadlo, kde ji Edwater držel jako rukojmí a drželi tedy u hlavy zbraň. Vyhrožovali ji a vzali ji k několika bankomatům, aby ji donutili vybrat peníze a okradli ji. Ve 3.55 ji okradli o 700 dolarů u bankomatu v University Mall v Chapel Hillu. A taky se jí pokusili ještě donutit vybrat peníze v bankomatu v Durhamu, tam se jim ty peníze nějak vybrat nepodařilo. Lovit řekl, že během zločinu se s nimi Eve snažila nějakým způsobem vyjednávat a řekla jim, že nemusí dělat to, co dělají. Taky prosila o život a řekla jim, že si mohou vzít, co chtějí a že jí přece nemusí o život připravit. Oni dva se ale rozhodli, že ji o život připraví, protože viděla jejich tváře a předpokládali, že by policii mohla dát jejich popisy. Vzali ji potom do hustě zalesněné čtvrti asi míli od univerzity, aby ji tam teda připravili o život. Když si Eva uvědomila, že ji teda opravdu chtějí připravit o život, tak je požádala, aby se s ní pomodlili. Nakonec dostala tedy 5 ran, jako první utrpěla zásahy do pravého ramene, pravého nadloktí, pravé hýždě a pravé tváře. Krev, která byla při pitvě nalezena v jejich plících, naznačovala, že tady po těchto 4 ranách byla stále naživu a dýchala. 5. výstřel, který teda byl pro ní už úplně fatální, nebyl z malé ruční zbraně, ale byl právě z té brokovnice, která ještě byla snad nějak upravená či co. A tady ta střela jí tedy prošla pravou rukou, což naznačuje, že tu ruku asi dala jako před sebe a snažila se chránit a dále jí potom prošla do pravého spánku a do mozku, takže v podstatě poslední rána byla do hlavy. Podle důvěrného informátora, později odhaleného jako svědka obžaloby Jasona McNeila, což byl ten jejich kamarád, tak stříleli ti kluci oba, protože oni mu to řekli. Lavette řekl McNeilovi, že jí střelil tou menší zbraní, zatímco Edwater použil brokovnici.
Stejně tak uvedli, že po několika ranách byla stále naživu a pohybovala se. A že Atwater se potom nad ní postavil a brokovnici tedy dokončil, co začali. Soudní lékař dále nenašel žádné fyzické důkazy, že by Evu ještě nějak intimně napadly. Atwater se jí však měl dotýkat na různých částech jejího těla, ale asi tam teda nedošlo jako k něčemu dalšímu. Ale vrátíme se zpátky k tomu, jak to vypadalo u soudu. 19. dubna 2010 se Atwater přiznal k federálním obviněním z krádeže auta, únosu a držení zbraní. Soudce z okresního soudu Spojených států ve Winston-Salemu ho 23. září 2010 odsoudil k doživotnímu vězení plus 30 let. Stejně tak mu bylo nařízeno podstoupit léčbu, kterou měl z toho důvodu, že užíval návykové látky, a pokud by náhodou byl někdy propuštěn, tak tam měl kauci 212 947 amerických dolarů. Přičemž soudce poznamenal, že to, že by se ještě někdy z vězení dostal, je vysoce nepravděpodobné. Při vynesení rozsudku se Atwater obrátil na rodiče Evy a řekl: je mi líto všeho, co se stalo. Rodiče Evy se k tomu odmítli vyjádřit. 24. května 2010 se Atwater přiznal tedy k obviněním z toho, že Evu připravil o život, a taky k únosu, k ozbrojené loupeži, držení zbraně a držení zbraně hromadného ničení, což měla být ta brokovnice. Výměnou tady za to, že se přiznal, tak státní zástupci souhlasili, že pro něj nebudou chtít trest smrti. Následně byl odsouzen k doživotnímu vězení bez možnosti podmínečného propuštění a stejně tak mu soud uložil souběžný trest 23 až 29 let. Co se týká Loveta, tak ten obvinění z toho, že by někoho připravil o život, odmítl a v podstatě vlastně ze všeho odmítl obvinění. Jeho soud začal 6. prosince 2011 a do té doby on na ten soud čekal ve vazbě. Během procesu odmítal vypovídat. 20. prosince 2011 ho porota zhledala vinným ve všech bodech obžaloby. Po vynesení rozsudku soudce, a pro zajímavost to byl ten stejný soudce, který soudil Atwatera, prohlásil: život, který Eva Carson vedla, byl příliš krátký, ale vím, že je i nadále inspirací nejen pro svou rodinu, ale i pro tisíce dalších lidí v této komunitě a možná po celé této zemi. Lovett dostal doživotí bez možnosti podmínečného propuštění. 5. února 2013 odvolací soud v Severní Karolíně uvolnil tady tohleto rozhodnutí o doživotním trestu a nařídil nové slyšení. Tady toto rozhodnutí se opíralo o nějaký precedens Miller versus Alabama, kde vlastně tehdy nejvyšší soud rozhodl, že trest doživotního vězení bez podmínečného propuštění není vhodný pro člověka, který spáchal trestný čin předtím, než mu bylo 18 let. A jemu bylo, jak už jsem říkala, v době, kdy tady tento čin spáchal, sotva 17. 3. června se tedy konalo slyšení o novém rozsudku. Před odsouzením Lovett řekl: víte, lidé dělají chyby. Nikdo není dokonalý. Poté, co soudce zvážil všechny polehčující okolnosti, byl Lovett opět odsouzen na doživotí bez možnosti podmínečného propuštění. Okresní prokurátor Orange County Jim Woodell řekl, že Lovett je predátor a že se nestaral o následky svých činů a ani o ostatní lidi. Nestará se o ostatní lidi, záleží mu jen na jedné osobě. Záleží mu jen na něm. Lovett se poté proti rozsudku odvolal. A v roce 2014 mu odvolací soud v Severní Karolíně trest potvrdil. Jinak Lovett si v současné době odpíkává doživotní trest. Během svého uvěznění se dopustil již 7 přestupků, mezi které patřilo třeba vyhrožování ublížením personálu, neuposlechnutí rozkazů, zapojení do nějakých organizovaných skupin, vulgární jazyk, držení látek a nějakých jako obrázků, audií, videí, což předpokládám, že asi byly nějaké jako filmy, časopisy a podobné věci pro dospělé, protože to si myslím, že v nápravných zařízeních taky nesmí být.
A nyní by měl teda lovit byt uvězněný v nápravném zařízení v Noise. Jinak na poctu Eve univerzita založila stipendium Eve Carsonové, aby tedy dosáhla právě toho jejího cíle. Odměnit právě ty studenty, kteří se starali i o tu univerzitu, byli aktivní, patřili do nějakých spolků a tak podobně. Stipendium je tedy výhradně studentské a je udělováno každoročně dvěma juniorům na univerzitě a zahrnuje 5000 amerických dolarů na letní semestr a dále potom těm studentům asi ještě nějak proplácí polovinu nákladů. Účelem stipendie je samozřejmě zmírnění finanční zátěže spojené s placením vysoké školy a tak dále. A to je tedy z mojí strany všechno, dámy a pánové. Můžete mi napsat do komentářů, co si tady o tomto případu myslíte, ale jako je to teda strašný. A jinak já si třeba myslím to, že pokud je fakt v 17 nebo i třeba dřív někdo schopný udělat něco takového, v podstatě jenom kvůli penězům, protože to je ještě trošku něco jiného, než když třeba ublížíte někomu, kdo vám dlouhodobě ublížoval, tak s tím člověkem prostě není něco v pořádku a ten by na svobodě být neměl. Každopádně, pokud vám případ připadal zajímavý, budu ráda za like, komentáře, odběry a tak dále. A dál mě můžete taky sledovat na kanále Sleeping Flower a potom na kanále Creepy Flower. Tam jsou creepypasty. Na oba kanály budete mít teda odkaz v popisku videa. No a potom jsem taky na TikToku. Tam občas přihodím nějaké zajímavosti, kratší creepypasty nebo strašidelné příběhy a tak. A potom jsem ještě na Instagramu a taky mám ještě Buy Me a Coffee. Kdybyste mě chtěli třeba podpořit, tak můžete. No ale to už by teda bylo pro dnešek opravdu úplně všechno. Mějte se krásně a já se budu těšit zase příště u nějakého dalšího videa.